Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hazard.cz a dneska jsem tady u dalšího videa ze hry For Story dámy a pánové a hrajeme na serveru For Ancient samozřejmě a řekl jsem si, že bych dneska natočil další příběhový díleček z našeho pokračování Cesta zaříkávače, takže jdeme na to dámy a pánové, máme tady úkol zrádné rozhodnutí jakoby z předchozího dílu, pokud jste ho neviděli, klidně se podívejte, už jsem vyřešil jinak ten bug s tím, děkuji vám za komentáře pod videem a samozřejmě i na Discord. Jste mi psali, takže děkuji vám neskutečně moc, už konečně můžu otevírat svoje krásné baťušky. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Co máme dělat? Máme zneškodit nějaký ten kočárek a já teď právě přemýšlím, kde jsem ho viděl naposled, ale když jsem ho viděl, tak to bylo někde u brány Ariadon, pokud se dobře nemýlím. A půjdeme takhle sem, tudy. Jinak chtěl bych poděkovat všem, co mě podporují tady ve For Story, budu určitě natáčet dále, pokud vás to bude zajímat. Pokud samozřejmě ne, to už nechám na vás. Každopádně, já přemýšlím, kde jsem ho minule viděl, vím, že to bylo někde u brány Ariadon a že jsem měl použít tady tu roznětku, pokud se dobře nemýlím. Jo, tady byly ty lukostřelci. A tady je ten kočár, let's go, to by mělo být ono, pokud se dobře nemýlím. Jinak budeme další level, jinak to levelování tady jde neskutečně rychle, dámy a pánové, jako fakt jako rychle, ještě používám čokoládu, takže úplná pohodička. O, tohle přesně potřebuju, let's go, budu si brzy kupovat věci. Jinak jsem prodal skoro všechny výtažky, co jsem měl, přidalo mi to asi nějakých 18 goldů, což se docela hodí do začátku. Tak máme další úkolák, já ani nevím, jestli ho máme. My nemáme úkolák na sobě, let's go, takže už ho teď máme. Tak jdeme tady zničit ten kočár, snad je to von. Jo, dostal jsem slzu, let's go. Tak budu rád, když mi pomůžeš trošku a přemýšlím, jestli si nemám dát spíš toho, co střílí, toho ducha. Nemám na to použít tutu. Počkej, tak to asi nej ten kočár. Tak ten kočár byl někde jinde, pokud se nemýlím. Počkej, já si to znovu přečtu. Až propojíš Derianskou trhavinu s roznětkou, zlikviduj náčelníka Oldrana a pak se vrať. Kde je Oldran? To musí být někde tady, ne? Náčelník Oldran. Bude asi někde tady možná. Nevím. Uvidíme, každopádně já všechny naženu, potřebuju stříbrňáčky. Jenom díky vám dámy a pánové, jsem tak neskutečně mocný. Tak, úplně na pohodu. Tak, dostal jsem level, let's go. Jinak koukám, že se vám líbil i tutoriálek na For Story, jak začít hrát, takže to jsem velice rád. Dáme si ducha, ten aspoň střílí. Tak, máme zabít nějakého náčelníka Oldrana, nevím, kdo to je teda sice, ale... Počkej, ne, to nebude tady, To bude někde tam nahoře. Pokud se dobře nemýlím, tady už jsem zabíjel. To bude někde tady z selská země Raust, nebo něco takového. Roznětku mám, zaškodit podezřelý kočár. Tohle není ten kočár. Musí být někde něco jiného. Tak střílej. Já se tady pozabijem, ať mám nějaký peníze. Podezřelý kočár, tyjo, kde to může být? Tak pojď. To musí být někde tady. Podezřelý kočár. Já se zkusím podívat, to musí být někde tady, já vím, že jsem ten úkol už jednou, jo, mám ho, je to on, pohoda jahoda, tak pojďte. Stínoví běžci. Ne, nechtěl jsem ho zrušit, já chci, aby mě chránil právě naopak, útoč. To je vždycky OP, jak můžeš přestřelovat ty. Tak na ránu. Tak, ohňostroj. Zaškodit podezřelý kočár. A teď tady by měl být někde ten boss, pokud se nemýlím.
Tak, každopádně potom vylepšíme co nejvíc svých perků, hold prostě zainvestujeme. Máme stejnak věci na to, aby jsme vydrželi nějakou dobu. Ještě teda potřebuji koupit rukavice a boty, ale to zatím myslím, že je docela zbytečný. Tak, tady je ten boss. A dost. Tady máš hlavní spell, brácho. Ten nejlepší. Tak jdeme zase zatím za Almínem. Ten by měl být v té bráně Ariadon, pokud se nemýlím. Jo. Jdem tam. Tak. Jinak docela byly nějaký zajímavý ty vaše komentáře, co jste mi tam psali pod těma videama, ale k tomu už jsem se samozřejmě vyjadřoval a dál se k tomu asi vyjadřovat nebudu, si myslím, že to je docela zbytečný. Tak, 19. Úkoláky máme, takže teď by nám měli dávat víc a pak bychom měli časoprostor, pokud se nemýlím už. Tak tohle to samozřejmě použiju, tady to bychom taky mohli otevřít. Třeba bychom dostali zase nějaký titul, máme 25 goldů, dámy a pánové. No, už bychom měli na nějakou věc. No, aspoň na rukavici bychom měli plus 18, myslím, rukavice a možná i ty, ale zase na druhou stranu docela mi to přijde teď zbytečný. No, mám to ještě od prvního levelu, kámo. Asi koupím aspoň od 34, ať mám nějaký armor navíc. Jo, tady nejsou půjčenky, myslím, jak na ofíku, no, ale tak to mi nějak upřímně nevadí, dámy a pánové, jako, když se to tak vezme. Tak, já si dám všechny chat a... Tady je brána Ariadon a vlastně zatím je Derion, pokud se nemýlím. Za generálem Oliverem, tak to se jdu naportit. Jestli nějak teleport máme hned. No a pak jdeme časoprostor asi, si myslím, rovnou. Jsme 43. Tyjo, za chvilku budeme to v půlce. Našeho maximálního levelu, to jde fakt hodně rychle. Tak, ještě prodáme rychle věci, vidíte, že v hlavním městě je fakt úplně hromada lidí. Mohl bych se podívat na nějaký rukavice plus 18 rychle, jestli tady nějaký nejsou. Ne, tady prodává někdo jenom nějaký ty, tady prodává, co zajímavý. Jako já si nechci, oho. Ježiš, co to je, kámo. OK. Zajímavá magie. Či co? Gáš? Jo, 5 síla, no tak to mi moc nepomůže. Jedno Gčko za plus 13, to, no. Ty vole, kámo, ty ceny. Plus 24. OK. A jako možná tady asi nic nenajdu, jako kdybych možná to, tak bych možná něco našel, ale... 55 prut. Co je tohle? 78 a prodávají to za tolik, jo. To se zbláznili, kámo. No dobrý, já to teď nebudu hledat, jsou tady docela dosti zajímavé ceny. A určitě, kdybych chtěl, tak bych to nafarmil, ale vůbec se mi nechce ani to nějak hrotit, takže jdeme za generálem Oliverem. A koukám, že tady někdo XP. Jako začalo to teď hrát strašně moc lidí na tady tom serveru, dostal, řekli mi i nějaký statistiky. Mám trošku ze zákulisí, takže je to docela hodně zajímavý a jsem rád, že tady to takhle žije. Tak. Důležité zprávy můžeš dát mému... Tak a máme konečně časoprostor. Ten časoprostor je, vezmi část duše a v pohoří Belrod. U hrobu nějakýho Belrodu. Dobře. Magický mistrovský vzorec. Si to dám všechno do toho. Do inventáře. To co půjde samozřejmě. Víte co, já ty úkoláky mám stejně tady u sebe. Takže hodím takhle do toho. A
ty zbraně, co mám, ty elixíry, rychlosti. Já nevím, jestli se to jako vyplatí to mít takhle u sebe. Každopádně půjdu prodat ty věci, co mám. Tady u obchodníka, který nebudu potřebovat, který vím, že už nebudu moc sbírat, což je tady to. Jo, potřebuji prachy. Potřebuji hodně peněz, tady to už nebudu sbírat. Tohle to taky nepotřebuju, tohle to taky nepotřebuju. Toto taky ne, tohle to, co to je? Jo, to je pozvání do druhé bitvy, to si nechám. Tady to prodej, to je k ničemu. Tohle to prodej, to si nechám, to se dá sbírat, tohle to nepotřebuju. To jsou taky ty elixíry úplně zbytečný. Tak, takže jdeme do toho hrobu, jo. No, dámy a pánové, já si myslím, že bychom si časoprostor mohli nechat na příště. Zatím tam se půl na porti, podíváme se, kde to je. Mělo by to být, pokud se nemýlím, dej mi tam tarat. Jo, tady. A my potřebujeme Spellbannova základna. Spellbannova základna. Let's go, jsme tady. No, já nevím právě, jaký to je časoprostor. I když jo, dáme si časoprostor, dámy a pánové, proč by ne? Dáme trošku dneska delší díl, než na který jste zvyklí. Jak jsem zvědavý, schválně mi napište do komentářů pod video, jestli hrajete často For Story, jestli vás to třeba chytlo teď. Protože jako já upřímně se přiznám, že hraju teď jenom de facto For Story, jenom když jako natáčím, nebo občas když potřebuji něco prodat. Nebo takhle, nebo koukám na ceny, jinak prostě na to není tolik času, jak bych chtěl, no. Jsou ty malý levly, ne? Ani nevím, jestli se mi je chce zabíjet, ale... No, tak... Tady by měl být prý časoprostor. Spellbannův hrob. Je to tady, ne? Vezmi si od generála Olivera část duše, projdi časovým portálem v pohoří Bayroth. Bayroth, jo, pohoří Bayroth. Spacetime portál, tady je, kámo, úplně na druhé straně. Strážíce jižní cesty, kámo, to si děláš srandu. Ty jo, to si děláš srandu, já to budu muset celý obejít. GG, no. Ty jo, tak to chceš. No, sem se nedostanu pro tu truhlu, dobré spawnutí. Ty jo, tak to jsem nevěděl, dámy a pánové. Já jsem se měl podívat dřív, kde je ten space portal. A tak to nevadí, upřímně, se tak vezmete. Tady je král bazilišku, tady to nějak projdem. Tady teoreticky by se to... Kdybych byl vrána, jakože... Ježišmarja, tady je ten boss. Go zabijem. Už mě naštval. Chce se mnou bojovat. Tady to máš. Tak pojď, kašle na to. Dá se to tady vyskákat, nebo ne? Zkusíme to. Schválně. Jo, let's go, jde to. Paráda. Nemusíme to celý obcházet, jak Pepegi. Sice nám to něco ubere, ale to nevadí. Tady je ten boss další, který jsme zabili, ale to já vůbec nebudu se na něj soustředit. Protože je to fakt krásná lokace, tady ten tarat. Připomíná mi to strašně World of Warcraft. No, už zase střílí, kámo. Já s nima prostě nechci bojovat. 78. na bojovníka, no, teď třeba dostaneme i nějaký potom rukavice časem, ale teď na to kašlu. Tak kde je ten space portal? Tady jsme měli bejt. A my musíme jít tady, že jo, nahoru. O, tady máme nějaký úkol, let's go. Jako měl bych si to tady trošku poskládat, nebudu nic říkat, ale vezmeme si tady úkol. OK, dostaneme strašně moc expů.
Čas Matyšova výstroje, to ani nevím kam, vůbec si nepamatuju tenhle časák. Ale 29. Jo, dobrý, už se to načetlo. Jo, už si ho pamatuju, tenhle časoprostor už vím, let's go. Tak. A půjdeme rovnou. Co si říkal, co jsem udělal, tyjo. Jako ubíráme jim fakt hodně. Nazdar, chlapi! Jak tady umíráte? Pojdeme, celý to tady vybombíme. Jdeme, jdeme. Jsi za bohyně, let's go, budeme zabíjet, ty jsi si bohyně jsou docela dobrý. Jako padají z nich tady fakt dobrý věci, ou. Nebudu tady potřebovat něco otevřít. Jo, tady bránu zničit. To je to pomalu jak Zaderion trošku. Já si všechny naženu, pojďte. Chtěl by to koupit nějaký permasedlo, byl bych docela spokojený s tím. No, já si asi udělám démona, jak tak koukám, protože... No, tady to otevřem, protože ten božský duch se tam nějak sekl. Tak, jdeme, jdeme, jdeme. Debuk, jo? Oooo, kámo, tady jich je. Vypadá to fakt pěkně, kámo. Let's go. Půjdete do mě nebo budete jenom střílet? Dobrý, jdou i do mě. A koukám, že mi jdou i záda. Už tady jdou záda. Taky zabijem. A nepotřebuji, aby mi šel někdo záda, kdyby náhodou bych umíral. Hezky můj démone, pojď. Ale tenhle ten časoprostor si možná pamatuju, dámy a pánové, ale nejsem si jistý, upřímně. Já jsem za Valorian moc nehrál. Mě spíš bavil Derion, no. Tyho, jako ubrali jsme mu dost, no, co si budem. Chtěl mi stejně, jak všichni střílí, tyjo. Pojď, démone. Zakvidujeme je všechny. Má se tady nějak asi otevřít, bych řekl. Nebo ne? Počkej, já koukám, jo, tady jsou. Na vrata. Dobrý. Tyhle ty vrata jsou hezký, Battlebot, to se mi strašně líbí. O, nějaký štíře se tady spomnuli. Jeskyní štíři, jo. Pojďte na mě, goldy se hodí. No, drahokam, let's go, to se hodí. Se dá dobře prodat. O, to jsou ty, jo, to je jakože past, jo, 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 už to chápu. Už to chápu, vy si myslíte, že mě nalákáte, ale... Já to otevřu. Už jiní střílí, jo? Tak jo, střílejte. Je to nevadí, chlapáci, tady jeden dead. A je další dead. Tady je další dead a můj mazlík zabije posledního. Tak jdeme. No, tenhle ten časoprostor možná projedu rychleji, jenom díky tomu svýmu vybavení, jak tak koukám. Skeletonový voják. Spínač. Jo, tady jsem otevřel bránu. Tady ještě nějaký spínač. No, my se stejně uvidíme za chvilku. Ale tak, proč vás nezabít rovnou? Tak tady použiju plošňák, to bude stačit a tady vás dodělám hold takhle. O, další slza, let's go, ještě jsem to udělal. To ty si přežil moje poškození, jo.
No pár hápek už bylo. Tak dám dál. Co tady máme dál? Tady bude určitě nějaký boss. Ježišmarja, už zase ty lepky. Jo. No já je zabiju teď, protože bohu ví, co nás bude pronásledovat, až půjdeme zpátky. Tak, to umřete na tady to. Tyjo, ty stříbrňáky jako ty jedou, no. Jako tady si vyděláš jako fakt hodně. Zazdravě si budou padat i nějaký ty osiráky. Tak jdem. Kerges, to musím zabít, jo. Tak dáme ti tohle, abych trošku tě... Ale... Tyjo, pane Kergesi, vy jste nějak úplně se celý rozpadl. Tak, dobrý, ještě tamhle jeden, nenecháme nikoho naživu tady. Dobrý, a jdeme. Skoro dvě stříbra, ty kráso. Toto, kdybych tady nechal, by mi bylo líto. Tak jo, chlapi, jdeme. No vidíte, ještě jsem dal ten časoprostor, bude 130 minutek akorát. Otevřel se tady nějaký dveře. Počkej, neměli jsme tam... Ježišmarja, kámo, doufám, že jsme tam neměli něco otevřít. Nemám nějaký sedlo? Váleční buvol na jeden den. Že jsem tam měl něco otevřít, kámo. Musí tady být někde nějaký spínač nebo něco. No jasně, já jsem taková pepega. Jsem zdravý, kolik nám to dá levelů, jo. Tak dobrý, debug se nám otevřel. Jo, já furt přemýšlím ty věci, že pak časem vylepším, no. Tady plus 16. Tenhle ten je daleko lepší, ale tenhle má zase vyhnutí se a magickou obranu. Ha. A proč ne? Necháme si tenhle. Tak, to se nám otevřel naproti, jo. Okej. Okay. Jde za mnou? Jo, jde za mnou můj démon. Já jsem docela rád, protože vy jak vlastně máte to zvíře ochočení, tak ono chodí za váma a necítíte se tak sami. Oh, let's go. Matyáš. Tyjo, to je jiný Matyášek. Tak jdeme na něj, na Matyáška. Tak, nemůže využívat spely Matyášek. Ne. Tak, nemáme tady něco otevřít? Tak, Matyášku, ty jsi umřel. Dal jsem si od tebe tvojí výzbroj, ale... Nikde žádný spínač nevidím, tak snad se nám to otevřelo automaticky. Tak Matyášek padl docela rychle. A já teď koukám, jestli tohle je od kolika, ty od 52. Tady to můžu vylepšit za 200 stříbra. Kolik mi to přidá, jestli se to vůbec vyplatí? Já ho zabiju, tady štve. Kolik mi to přidá? 180 damage. 180% tohle je 10% mi to jenom přidá. No, nevím, jestli se to vyplatí teda upřímně. Teď to zatím nepotřebujem. Mám ještě 3 stříbrňáčky. Já už asi vím, co tady bude na konci. Tady bude jeden z těch balrogů, jak jsem říkal, na ofíku. Tak si to dobře pamatuju. Tak, tyjo, tady je těštíru. Tak, kde máme nějaký ten otevírač tady? Tak, pojď, otevři mi. A ještě na druhé straně otevírač. No víš co, ty je tady zabíjej, já si to půjdu zatím otevřít, není jich tady víc.
Počkej, tady vypadá, že jich je daleko, jo, tady jich je víc. Tak, otevřel jsem další. On to tady zabíjí za mě, to je docela pohodička. Ten jde za mnou. Tak, pojďte. Tak, to bylo docela easy. No tak ono ještě, aby to nebylo easy. Jak tady běhají ty skeletonoví vojáci. To je hezký náhodou. Si pamatuju v pevnosti Morabia, když jsem dělal ten quest, jo. Za to, jak tam běhali ty asasíni, to bylo tak pěkný. Škám, kolik je tady těch štírů. A ah, parkej, to mám taky, parkej ufět. Tak pojď ty parkej. Dobrý. Stále čuměl na mě, protože nemohl využít svoji schopnost. Kámo, ten zaříkávač je fakt dobrý. Tak, teď by tady měl být ten hlavní boss, pokud se nemýlím. Vyšume na něj mazla, jako prvního, ať se zaměří na něj. Ty počuš. On mi spadl dolů, ty vole, to je pepega. O, tady je nějaká krásná zahrádka. O, počkej, jde to sem. Aha. To si vůbec nepamatuju tady to. Ale asi bude někde nahoře ten boss. Pekelný pes. Tady jdeme. No jsem zvědavý, co tady na nás půjde za toho bose. Máme jít nahoru, nebo sem, nebo kam? Jo, to je von, kámo, Balrog, let's go. No, zabijeme všechno. Ale zautoč na něj, mazle. Co chci nakliknout? Že nemůžu nakliknout. Zautoč na něj. Je mu stán a zautoč na něj. Hezky. A je to. Ty až 6000 života má Aaron. Prsten tornáda, zručnost 3, ale jo, hodí se. Akorát tady nedostanu žádný osirák, kde jsem větší level. Tak jdeme. Splnili jsme úkol, dámy a pánové, a teď jsem zvědavý, kolik dostaneme levelů, protože to bude masakr. Tak jo, dej mi Taito nejdřív. A pak u Olivera. Let's go. Oh, jsme 45, dámy a pánové. Tak teď návrat. A jdeme to odevzdat u Olivera, kámo, to se zvědavě kolik dostaneme, to bude masakr. Tu jen tak 47, možná, možná. A možná 46 jenom. Protože jsme moc velký level. Tohle je až od 50 teda, jo. Tak nic, no.
Jo, to je paráda, takhle expit, kámo, to je úplně super. Teď ty levely úplně, ten, ty časáky dávají fakt nejvíc, jako šel bych dělat jenom ty časáky, jako jo, vůbec bych si nestěžoval, ale tak musí se plnit ty hlavní questy. Oh, let's go, jsme 46. S medailem, jo, medail je kde? Použij skokanský portál a běž do Keteru. Setkej se v centru okrsku Magnatia s generálem. Jo, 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 jdeme. Let's go, chlapi. Budeme si s generálem. A pro dnešek už to ukončíme, dámy a pánové. Zase, že jsme toho udělali sakra hodně. Tak. Aserem, díl třetí, zakrvácená rudá země. Čeká nás další dobrodružství, dámy a pánové. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. Udělali jsme čas a prostor 29. Byl fakt hezký, byl tam Balrog a dostali jsme hodně expů. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. Mějte se a zatím čus.